tématu zůstáváme. Já vítám v Odpoledním plusu Ivanu Karáskovou, analytičku Asociace pro mezinárodní otázky. Dobrý den. Dobré odpoledne. Tedy podle vás, stejná otázka jako pro našeho zpravodaje, jde o další megalomanský projekt a vodní tunel má ústit do provincie Xinjiang, jejíž turkičtí obyvatelé se bouří vůči Číně. Ptám se na megalomanii a zároveň na to, zdali tento tunel má nějaký vnitropolitický rozměr. Já bych možná navázala na to, co říkal váš zpravodaj, s tím, že se opravdu pohybujeme v úplně jiných měřících, ale pohybujeme se i v jiné historické tradici. Už za dynastie Shang čínští císaři ovládali, nebo čínští vládci ovládali kolem 100 milionové populace. Takže se skutečně bavíme o úplně jiných číslech. Ty projekty sociálního inženýrství v Číně prostě mají velkou tradici a vlastně dotýkalo se to prostě nejenom stavitelství ve smyslu velké čínské zdi nebo právě toho irigačního systému, ale i různých experimentů právě na populaci, vzpomeňme jenom na politiku jednoho dítěte. Takže tam se skutečně pohybujeme v jiných kategoriích, v jiných měřících, to nám ale samozřejmě nebrání v tomto nějakým způsobem analyzovat. A co se týče Xinjiangu, tak uvědomme si, že provincie Xinjiang tvoří 1/6 čínského území, takže je to opravdu veliké území, které z velké části tvoří pouště a je poměrně málo zalidněné. Když si představíme, že by z ničeho nic tam zkrátka vyrostly vinice, podobně jako Kalifornie, kde, což je příklad samozřejmě, který Čína ráda používá, ráda k tomu vlastně přilepuje tuhletu nálepku k tomu projektu, že se budou obyvatelé mít tak výborně jako v Kalifornii, tak pochopitelně těch obyvatel by se tam stěhovalo mnohem víc. Už v současné době tam je trošku problém nebo stížnost ze strany těch původních turkických obyvatel Ujgurů, že ti Chanové etničtí Číňané, kteří přicházejí, tam přináší své vlastní tradice, svůj samozřejmě způsob a ekonomicky vytlačují to původní etnické obyvatelstvo. Rozumím. Ohrozí nebo může ohrozit tento plánovaný projekt nějak Tibet a jeho ekosystém? Protože pokud tedy vodu odnikud vezmu a převedu ji jinam, tak někde zase může scházet. Samozřejmě, oni proto nejsou žádné uvolněné studie, takže je poměrně těžké to nějakým způsobem zanalyzovat. Ale pokud bychom se podívali třeba na přehradu Tři soutěsky, tak samozřejmě Číňani ji líčí jako velký megaprojekt, jako největší vodní elektrárnu a tak dále na světě, ale vlastně ten ekologický aspekt tam zůstává, je takový trochu potlačený a to v tom smyslu, že nejenom, že se vysídlilo velké množství obyvatelstva toho původního, které se třeba přesunulo do měst, to byly farmáři, kteří mají vždyť problém nalézt práci a jsou s tím samozřejmě spojená potom vysoká nezaměstnanost, různé kriminální aktivity a tak dále. Ale v té oblasti začaly padat srážky, které tam dřív nebyly, takže se změnila vlastně celá ta jedna oblast. Začaly, samozřejmě vymřely tam některé druhy rostlin, přesunuly se živočichové, takže ono to vždycky má, tyhle ty hrátky lidské mají vždycky nějaký samozřejmě dopad. V Tibetu pramení řada velkých asijských řek. Hrozí do budoucna, pokud by tedy centrální vláda v Číně nějakým takovýmto způsobem ovlivňovala vodní toky, hrozí nějaké konflikty se sousedními zeměmi? Určitě. Ono už se to děje do určité míry, protože víme minimálně z indických zpráv, že Číňané už nějakou dobu přesunují, Indové píší celá pohoří, nevím, každopádně modelují tu topografii jinak. Takže to samozřejmě Indové bedlivě sledují, protestovali také proti stavbě některých vodních přehrad, ale to též se týká i Vietnamu, kam samozřejmě ústí Mekong. Takže ty spory se dají celkem čekat a není v té oblasti vlastně žádný systém, žádných smluv, které by tohleto ošetřovaly. Takže státy jihovýchodní Asie se budou muset nějakým způsobem asi domluvit na tom, jak těm snahám nechci říkat předcházet nebo zabránit, ale jakým způsobem vlastně do nich zapojit Čínu a přivést k tomu jednacímu stolu. Já připomínám, že o Číně mluvíme s Ivanou Karáskovou, analytičkou Asociace pro mezinárodní otázky.
Vy společně s kolegy spouštíte server Chinfluence, tedy mezinárodní projekt mapující čínský politický a ekonomický vliv ve střední Evropě. Jak silný je čínský vliv v současnosti na náš region? Když už se bavíme o těch obrovských projektech, myslíte, že je reálné, že třeba by Číňané rádi realizovali něco podobného třeba i v Evropě? K čínskému vlivu ve střední Evropě to je velice těžké říct. Právě to je důvodem, proč my jsme vlastně dali dohromady se slovenskými a maďarskými kolegy tento projekt, aby jsme mohli na základě jednotné metodologie změřit a zvážit, jestli vlastně Čína tady postupuje s nějakou jednotnou strategií, co je vlastně ten čínský záměr tady v oblasti. Nicméně můžeme za poslední roky konstatovat, že Čína sem začala investovat, začaly, což samozřejmě není nic proti něčemu, ale dělá to způsobem, který není úplně transparentní. Myslím, že nemusím asi jít úplně do hloubky za prostřednictvím různých politických a ekonomických elit. Ta data jsou ve vážné míře nedostupná nebo se snaží být ukrývána a cílem tady toho našeho projektu je prostě odhalit, protože ono to jde. Já bych ráda posluchače vyzvala možná k tomu, aby se podívali na ten náš projekt www.chinfluence.eu. Jsou tam zprávy z české analýzy médií, kterou jsme provedli, bude tam slovenská analýza médií a maďarská a samozřejmě se budeme zabývat i tím, kdo jsou politické a ekonomické elity, které jsou spojeny s tímto pronikáním Číny do regionu. Co se týče projektu, který by tady Čína mohla realizovat, myslím, že to je asi odkaz na ten sen českého prezidenta Miloše Zemana na kanál Odra-Labe-Dunaj. Je to velice, velice těžké posoudit. Já pokud vím, tak ten projekt je patrně podporován pouze panem prezidentem. Neslyšela jsem o tom, že by někdo o něj opravdu jevil ekonomický zájem. Těch málo zpráv, které o tom máme, naznačují, že by to nebylo pro Českou republiku zrovna ekonomicky výhodné. Konstatuje Ivana Karásková, analytička Asociace pro mezinárodní otázky. Děkuji, naslyšenou. Naslyšenou. Poslouchá.